Ahoj, já jsem Petr Šálek a vítám vás u mého prvního videa. Ahoj, vítám vás na mém kanále a... Ahoj, já jsem Petr Šálek a budu pro vás natáčet videa s programování konkrétně z jazyka C#. Tak mi napište do komentářů, jestli chcete dělat nějaká videa. Nějaký začátečnický, třeba nějaký ty hello worldy, základní proměny, nějaký ty pokročilejší kalkulačky, nebo jestli chcete nějaký programy, kde už používám objektově orientovaný programování, třeba teďka programuji jednu hru s mobilníkama. No, záleží jenom na vás. Tak mi napište do komentářů a já podle toho budu natáčet nějaký ty videa. Tak se mějte, čau.